Francesco Petrarca je jedno z těch men, které zná asi každý. Znají ho i ti, kteří nepřečetli od Petrarky ani jedinou řádku. Obecně si všichni jsme vědomi toho, že Petrarka psal sonety a v těch sonetech opěval svoji lásku Lauru. Při blížším pohledu je to ale všechno mnohem komplikovanější. Petrarka je ve skutečnosti autorem neobyčejně rozsáhlého díla. Větší část toho díla byla napsána latinsky. Z jeho pohledu byl jeho zpěvník soubor sonetů a jiných básnických forem, ve kterých opěval právě dotyčnou lavru, pouze trošku marginální z části jeho díla. Sám Petrarka si zakládal především na těch textech ne latinských. Obecně se také má za to, že Petrarka je součástí italské renesance. I tohle je tvrzení, které tak úplně neplatí. Životní data Petrarková jsou 1304, to je datum narození, 1374, to je datum umrtí. Čili je to člověk 14. století a pokud si promítneme tenhle ten čas na české pozadí, tak vidíme, že jsme vlastně ještě ve středověku. V Itálii ten vývoj byl trochu jiný, my jsme byli lehce spožděni, ale přesto ne tak zásadně jiný. A Petrarka je ještě mnoha aspekty svého díla svázen právě se středověkem, se středověkým myšlením, středověkou religiozitou a také se středověkou tradicí milostné liriky, tak, jak ji založili okcitánští, provencálští trobadoři. Při blížším zkoumání Petrarkova díla si začneme tyto aspekty velice zřetelně uvědomovat. Ne, že by ho to snižovalo, právě naopak. Všechny osobnosti rozhraní, přechodu, které působí v dobách, kdy se mění určité společenské kulturní modely, jsou nesmírně zajímavé. Čím Petrarka přesahuje svůj čas. Zásadně se asi dá říci, že to, co je jeho největším přínosem, a čím skutečně zahajuje v kulturních dějinách novou kapitolu, je skutečnost, že je ve všech svých textech upírá svůj pohled především do svého nitra. Když srovnáme Petrarku s největší osobností, která ho předcházela s Dantem a vidíme tenhle ten posun neobyčejně zřetelně. Dante ve své božské komedii vynímá sám sebe jako zrnko, součást obrovského božího plánu, jako cosi maličkého, i když zároveň exemplárního. Petrarkův pohled je zásadně odlišný. Ať čteme jeho milostné verše, ať čteme jeho morální traktáty, vidíme, že jediným tématem těchto textů je on sám. Zkoumá neustále své nitro. Jeho religiozita, jeho náboženské cítění je také odlišné, zásadně odlišné od toho, jak tyto věci vnímá Dante. On chce především dojít osobního klidu, osobní harmonie. Hledá prostě tu hlubinu bezpečnosti ve vlastním nitru. Tenhle ten individualismus, tohleto zaměření na sebe sama, je čímsi velice významným. Zvláštním způsobem se zpřízvučňují takové zásadní polohy lidského života, každé lidské existence. Petrarka má jedinečný smysl pro pomíjivost lidského života, pro krátkost lidského času. Odtud vlastně nejjímavější tóny v jeho poezii, poezii poezie, takové ty elegické tóny. Laura je sice krásná žena, ale je podrobená, je tomuto zákonu zániku, skutečně také umírá. Nic není trvalého, i krása je pomývá, i láska má vyměřen svůj čas. Dílem, kterým se Petrarka vepsal do kulturní paměti, je samozřejmě především jeho kanconěry, jeho zpěvník. Ono sám tomu říkal jinak latinsky, rerum vulgaria fragmenta, zlomky, básní v lidovém jazyce. Do tohoto souboru, který si sám uspořádal, vepsal ten mýtus, který vytvořil mýtus svého vztahu k lavuře. Laura ve skutečnosti není příliš fyzicky dobře zakreslena v tomto textu. To, co tam registrujeme, jsou zlaté vlasy, modré oči, takový typický ideál ženské krásy, ještě gotického původu. Laura je zde přítomna jak živá, tak mrtvá. Kanconěre se dělí na dvě části a nezdá se, že by intenzita té to výpovědi toho. Básnického lirismu klesla s tím, jestli se mluví o lavuře živé nebo lauře mrtvé. Ve skutečnosti Laura je pouze tématem, který umožňuje Petrarkovi znovu, jak už se o tom hovořili, mluvit především o sobě. Znovu tu rezonuje to centrální téma Petrarkovy tvorby, pomývost lidského života, krátkost času, který máme vyměřen, znovu zde převažuje ton elegický. To drama, které zde takto Petrarka inscenuje, je ale podvodným způsobem harmonizováno. Díky tomu, že Petrarka je schopen obrovské formální kásně, mluví selektovaným jazykem, jazykem, který používá pouze jistých slov. On nich mnoho nepotřebuje, hovoří stále o stejné věci, o lásce. Ona nevychází za hranice tohoto příběhu, této citové izolace a opravdu mu stačí poměrně omezený rejstřík. Ale zároveň ta slova jsou podložená úžasnou hudebností, což je zase jedinečná lekce pro básníky, kteří přijdou po něm. Nejde jenom o, sloha, o slova, jde také o to, čím jsou ta slova pod podprahově rozeznívána. Na toto naváží celé vlny dalších petrarkismů, ať máme na mysli Petrarkovi žáky z období renesance, z období baroka, ještě za časů rokoka je Petrarka tím klíčovým vzorem pro básnickou tvorbu. Je to tedy osobnost, která se skutečně vepsala do dějin evropské poezie, evropské kultury neobyčejně hluboko.